Takže dobrý večer nebo podvečer, vážení přátelé, vítám vás na posledním panelu dnešního dne, který je samozřejmě tím panelem nejdůležitějším. A to je, jako v instrukcích mám několik názvů toho panelu, mě je asi nejbližší to heslo, které zprofanovali bolševici, ale že rodina je základ státu. A jak tu rodinu udržet, případně zachránit. Vlastně tam měl nějaký takový morbidní název, něco jako společenství mrtvých a živých, to se mi moc nezdá. Ale rodina základ státu je podle mě správné nebo dobré východisko pro to, co si tady teď budeme říkat. Vítám své hosty, nebo naše hosty. Po mé levici je Jana Jochová, předsedkyně Bohulibého spolku Aliance pro rodinu. Po mé pravici senátorka, nezávislá senátorka, spisovatelka a rodinná advokátka Daniela Kovářová. Po mé ještě další pravici, poslanec za hnutí ANO a budoucí ministr sociálních věcí, je to tak? Aleš Juchelka. Ten scénář je obdobný předchozím panelům, takže předám teď slovo. Já se nebudu vměšovat do toho tématu, já si o rodině spoustu věcí myslím, ale myslím si, že ti, co přišli, jsou zvědavější na vás. Já jenom, mě na tom tématu vlastně zajímá to, že politická reprezentace od roku 89, vlastně každá, která přijde, mluví, že bude podporovat rodinu. Každá vláda říká, budeme pro rodinu, máme připravenou pro rodinu politiku. To je první politika, kterou má, a druhou jsou vysokorychlostní tratě. A železnice prý bude vysokorychlostní někde v roce 2040 a dětí ubývá. Jako, takže to je s naší politikou, je to tak. Danielo, poprosím tě o tvých 7 minut a budu vlídný. Dobrý den. Vy tady všichni od rána sedíte a posloucháte témata jako politika, Green Deal, energetika, média a podobně. A přitom odpověď na základní otázku zní kvůli čemu, nebo ta základní otázka zní, proč jsme vlastně na světě. Proč jsme tady? Jsme tady kvůli tomu, abychom psali knihy, abychom stavěli auta, abychom sázeli stromy. Já myslím, že to nejdůležitější na světě jsou naše rodiny a naše děti. A když ty děti nebudeme mít, tak je všechno ostatní úplně k ničemu. Patrik Nacher, který tady teď není, já jsem mu chtěla udělat radost, protože on tady říkal něco o konfliktu mezi konzervativci a progresivisty. Tak moje definice konzervatismu je to, co vytrvá, to, co zůstane, to je konzervativní a to podporujeme. Tak děti jsou to nejudržitelnější, co na světě máme. Nic jiného udržitelného není. Takže kdo nemá děti, potom to nic nezbude. A já mám někdy pocit, že debatujeme v médiích i v parlamentech, debatujeme o prkotinách. Strávíme hodiny o Istanbulské úmluvě, strávíme hodiny debatami o tom, jestli nějaký politik, nějaký bohatý člověk má vlastnit média, nebo o genderu. A přitom o tom podstatném se tam vlastně vůbec nemluví. Současně říkáme těm mladým, říkáme, že děti jsou hrozný průšvih, jsou strašně drahé, je s nimi spousta starostí, to jim říkáme. A naopak jim říkáme, musíte pracovat, studovat, cestovat a dělat kariéru. A když náhodou potkáme, Já jsem vám chtěla vyprávět, v těch 7 minutách to nestihnu, ale když potkám feministku a začnu se s ní bavit, tak ona říká, představte si, že jsou u nás ženy, které nechtějí nic jiného, než najít muže, který by je zajistil a oni mohli mít ty děti a mohli se o ně doma starat. A já říkám, no co je na tom pro boha špatného?
To je konec konců životní cíl všech žen po celé generace dozadu. Hlavní úkol ženy je dobře, správně a včas si vybrat toho nejlepšího muže. A dnes to není vůbec nic jiné. A ta feministka říká, to jsou ty ženy, které měly tu špatnou výchovu a my je musíme převychovat. My je musíme přesvědčit, že ten jejich pohled na život je špatný. Tady padaly otázky, jestli Green Deal a migrace, jestli jsou nějak organizované. A odpovídali tady mi předřečníci, jestli někdo je paranoidní, či není, a jestli to všechno je organizované. Skoro by se dalo říct, že ten úbytek dětí souvisí s nástupem genderu a feminismu a s těmi všechny kroky, jako kdyby zatím někdo stál. Já nejsem paranoidní, nemyslím si, že by to bylo organizované, jenom to vyhovuje spoustě zájmů. Ptejte se po zájmech, já vám řeknu, komu například ten současný stav mít méně dětí vyhovuje. Třeba asistované reprodukci a všem těm centrům, která dokonce naznačují, že mít děti není normální, ale když dva muži si pořídí děti za pomoci asistované reprodukce, to najednou norma bude. A je zajímavé, že ty finance, o kterých se tady mluvilo i od rána v souvislosti s Green Dealem, že jsou na různé reklamy typu jsme obtěžováni v městské hromadné dopravě, to byla mimochodem úžasná kampaň, tak na to finance jsou a na jiné věci, například na to mějme děti, finance nejsou. A přitom všichni lidé na sklonku života a před smrtí nelitují toho, že neměli funkce, nebo že si nepořídili elektroauto, nebo že nekandidovali na předsedu Pirátů. Ale litují toho, že neměli víc dětí. Moc mě mrzí, že jsem už ve věku, kdy nemůžu mít další děti a ty moje dvě jsou málo. Ale největší stresory a největší radosti nám přinášejí děti. Já mám tady napsáno, nebo na začátku jsem vám řekla, co je cílem našeho života. Přesvědčují nás, že cílem našeho života je být šťastný, užít si štěstí. Nejlepší cíl, jak být šťastný, je pořídit si děti a udržovat dobré mezilidské a rodinné vztahy. A protože ty si to neřekl, že máme mít ty tři rady a doporučení, ale všichni panelisté předtím měli říct svá tři doporučení, tak já mám pro vás vlastně čtyři. Milujte se, dotýkejte se, množte se a to všechno nedělejte virtuálně. To je mých stavení. Děkuji, Danielo. Já jsem na mě obrátil, tak jsem myslel, že mi řekneš, že mi vyčte, že jsi nám neřekl, že máme mít tři děti. Jako, ne tři rady, ale ty... Já dělám, co můžu. Já mám dvě... I v pozdním věku jsem si pozdělil. Děkuju za ty rady, já si je zapamatuju. A předám slovo Alešovi, který... Dobře. Laďka je postavena vysoko. Tak samozřejmě. Já děkuji moc a všechny vás tady srdečně samozřejmě vítám a děkuji moc organizátorům celé společnosti za ochranu svobody projevu, kteří tady toto zorganizovali a že si můžeme tady takhle popovídat. Já ani těch 7 minut možná nevyužiju, ale těším se na vaše dotazy. Já to mám s rodinou tak, že podle mě je z hlediska nějaké subsidiarity nejlepší jednotka k žití. Je to nejlepší ekonomická jednotka, protože ti členové nejen té úzké, ale i té širší rodiny si vždycky navzájem pomůžou. Je to nejlepší sociální jednotka, která vždycky si navzájem třeba ty děti pohlídá. Je to nejlepší psychologická jednotka, protože si navzájem ti lidé tam důvěřují a mohou se svěřovat až poté, že to je nejlepší zdravotní jednotka, protože si navzájem třeba pohlídají i toho člena rodiny, který je nemocný a v té první fázi mu pomůže. A je to taktéž nejlepší a nejlevnější jednotka vůči státu, poněvadž to, na co my vydáváme spoustu peněz, tak je, když ten člověk prostě zůstane sám. A je to jedno, jestli to je samoživitelka, samoživitel, anebo senior, který zůstane sám, protože vždycky je lépe dvěma než jednomu.
Já vnímám, že skutečně prožíváme poslední dobu a není to jenom v České republice, je to i v celé Evropě, možná v celé západní společnosti a tak na rodiny z různých úhlů pohledu. Pokud se podíváme na ty jednotlivé atributy rodiny, které by měla ona mít ve své gestci, jako je třeba výchova, tak to my předáváme někomu jinému. Už tu chvíli máme výchovu v různých institucích, od školy přes předškolní zařízení, kde se snažíme namluvit všem maminkám, že je lepší jít pracovat a aby to dítě hlídal někdo jiný. Já tady tomu konceptu samozřejmě rozumím z hlediska třeba ekonomiky, nějaké toho státu nebo té rodiny, ale už ne z toho rodinného hlediska, protože si myslím, že vždycky ten rodič nejlépe pohlídá to dítě, když je malé a my ho předáváme někomu, komu ještě platíme, abychom ty peníze vydělali, kdo nám to dítě pohlídá. Myslím si, že už z hlediska třeba i pocitu bezpečí ta rodina začíná být atakována. Máme tady opravdu vysokou rozvodovost a nevím, jestli se v tom ty děti cítí bezpečně, pokud jejich rodiče jim to bezpečí nějakým způsobem prostě nedají, protože v tuto chvíli myslí a ta naše společnost je velmi individualizovaná sami na sebe. To, co se týká citů a nějakého citového zázemí, tak já vždycky říkám, že strašně důležitá je ta bezpodmínečná láska k tomu dítěti a že vždycky, když hledáme nějakého toho partnera, tak i v této společnosti 21. století si občas pleteme lásku se zamilovaností a vždycky, když ta zamilovanost vyprchá, tak i opouštíme toho daného partnera místo, abychom tak, jak je to vždycky v té přísaze tomu druhému ho milovali, ať to stojí, co to stojí, když je starý, když je tlustší a ošklivější a třeba nemocný. No a o tom hmotném zajištění, což je další atribut té rodiny, jsme už hovořili, protože samozřejmě, když máme tu individualizovanou jednotku toho jednoho člověka, jako je senior nebo samoživitel, tak to stojí i ten stát samozřejmě více peněz. Proto pro mě je důležité hlavně, protože nám klesá samozřejmě ta demografická křivka, podporovat rodiny a porodnost jako takovou. Když jsme tady mluvili o těch mrtvých, a ty jsi to neměl v tom názvu rád, Marku, tak jenom statisticky zhruba 1/4 všech umělých přerušených těhotenství je ve třetí graviditě ženy. To znamená, že by měla, nebo čeká třetí dítě. A de facto ho nechce jenom z jediného důvodu. A to je buď z ekonomických důvodů teda, anebo z hlediska bydlení. Protože už prostě mít 5členou rodinu v malém dvoupokojovém bytě je těžší a dát 3 autosedačky do Fabie dozadu je těžší taky. A je to jenom tady tento atribut, protože ona přemýšlí nad tím, že z ekonomických důvodů si to dítě nepořídí. Já už nechám ten prostor nikomu jinému, já mám tady několik těch opatření z hlediska jako samozřejmě bydlení a tak dále, ale důležité je, aby společnost obecně začala přemýšlet nad rodinou jako nad něčím, co je prostě skutečně naší budoucností. Jak říkala paní senátorka, tak bez toho, abychom neměli děti, tak pro koho budeme psát knihy a pumpovat energetiku do domácností, energie a tak, když to nebudeme mít pro koho dělat. Takže ty 3 opatření jsou první, druhé a třetí dítě. To je jako nejlepší. Potom otázka bydlení, což si myslím, že u nás politiky čeká skutečně jako je před námi velká výzva, protože někde ty děti dělat musíte a někde ty děti vychovávat musíte. A potom je to otázka i školství a vzdělávání, protože já sám za sebe si myslím, že bychom měli opravdu obnovit i v rámci nějakých, že o tom bude mluvit Jana Jochová, těch školských potřeb, třeba rodinnou výchovu místo všech těch skvělých genderů, transgenderů, LGBT genderů a já nevím kolika pohlaví, což nám samozřejmě chybí a ředitelé škol o tom můžou mluvit od rána do večera, co se v jejich třídách děje a jak je mají učitelé oslovovat. Takže zhruba takhle, těším se samozřejmě na vaše otázky. Děkuji. Teď bych rád oslovil Janu Jochovou z Aliance pro rodinu. Díky níž víme, že muž, žena a děti, to je extremismus, je to tak? Dobrý večer. No, v podstatě máte pravdu. Já jsem,
Ještě chtěla poděkovat organizátorům za zvolání této úžasné konference a obávám se, že teda jsem to poslední nakonec, ale ty vaše předřečnické výstupy byly tak skvělé, že samozřejmě nebudu to nejlepší nakonec, ale co se dá dělat. Tak i k té rodinné politice. Já vlastně nevím, kdy nastal ten okamžik, kdy se stala minovým polem. A asi nebudu tak vzletná, jako byli moji předřečníci. A skutečně jsem si připravila některé konkrétní věci, které by se měly vlastně v rodinné politice změnit, aby byla konzervativní, aby byla udržitelná, aby skutečně naplnila to, co tady vlastně se říkalo, že potřebujeme ty děti, aby byla propojená prostě s tou potřebou přežít vlastně další generace nebo dožít se těch vnoučat, těch dětí, abychom prostě předávali tu naši kulturu, abychom ji měli komu předávat. To je totiž to podstatné a o to tady jde. Rodina se v poslední době v médiích a všude jinde skloňuje jako sociální problém. Takže rodinná politika, je potřeba oddělit ji od sociální politiky. Ano, oni se prolínají. Je to v jednom balíčku, je to na jednom ministerstvu, ale rodinná politika nerovná se sociální politika. To je potřeba říct na úvod. Rodina má několik základních funkcí a na ty základní funkce se musíme podívat, když chceme řešit rodinnou politiku. Funkce reprodukční, ta by dneska měla být velmi řešená, protože nám klesá ta demografická křivka. A další funkce je ta sociálně ekonomická, to, že se říká, že rodina je ta nejmenší ekonomická jednotka. Potom máme tu rodinu výchovnou a teda úlohu funkci výchovnou. A potom máme jednu, ve které je rodina naprosto nenahraditelná, a to je emocionální funkce. Všechny ty předchozí tři se dají nějakým způsobem, nebo dokáže je stát nějakým způsobem nahradit. Reprodukční nenahradí teda úplně, ale máme ty kliniky, to všichni víme. Dneska si můžete dítě i koupit na objednávku. Prostě to náhradní surogátní mateřství je velké téma a vím, že i paní senátorka se mu tady věnuje a bude mít konferenci v blízké době, na kterou se velmi těšíme. Takže tady ten stát může nahrazovat částečně tu reprodukci tímto. Sociální ekonomická jednotka nebo sociální a ekonomická role rodiny je nahrazována silným sociálním státem, kdy vlastně vy dneska už dostanete dávky tak, ano, je to těžké, ale stejně prostě ten stát se o vás většinou ekonomicky postará. Výchovná role rodiny je nahrazovaná školou. Dneska rodiče nejsou ti, kdo vychovávají své děti. Pokud začneme odkládat děti do jeslí už od raného věku, dneska ty jesle už jsou zase možné od půl roku věku, tak vlastně ty děti vychovává někdo jiný, ne ty rodiče. A jediné, kde vlastně to nejde nahradit, je ta role emocionální. A to, že dneska stoupá počet nebo hledají se ti psychiatři, ti psychologové a prostě vidíme, jak to duševní zdraví naší mládeže jde jakoby dolů, pořád se o tom mluví, tak to je vlastně jasné, že ty rodiny v této roli, v této nejzákladnější roli jako hodně selhávají. Takže co můžeme udělat konkrétně, aby se ty funkce rodiny zase nějak nastartovaly, restartovaly? Je to strašně těžké, jo? Proto říkám, že ta rodinná politika je minový pole, protože v některých ohledech se neshodneme ani my konzervativci. A já si myslím, že to bude možná úkol příštího ministra, takže si dovolím dát radu, že je nutné důchodovou reformu, pokud ji nedotáhnou teď, tak je určitě potřeba ji spojit s pronatalitní politikou, prostě musí to být spojené. Jo, jako mladým lidem se musí dostat informace, jako musí, už třeba od škol, opravdu dneska do těch škol se cpe všechno, takže proč tam nedat i něco, co skutečně je důležité, a to je, že na vaše důchody budou vydělávat vaše děti, a když nebudete mít ty děti, tak na vaše důchody nebude nikdo vydělávat.
ta informovanost veřejnosti, vy jste určitě všichni nadprůměrně informovaní, takže víte, co je to průběhový systém důchodový, nebo průběžný, pardon. Tak jako to, že to víte, tak ale to jako většina veřejnosti, si troufám říct, že to neví. Jo, že oni si myslí, že když platí to sociální pojištění, že to je pojištění pro případ toho stáří a že pak jsou automaticky pojištěni, že mají nárok na ten důchod. Nechápou, že ten nárok je jenom tak jako visí na té práci těch jejich dětí nebo dětí jejich prostě kamarádů nebo těch dětí, které nikdy neměli oni. Jo. To je prostě, tady to musí být propojené. Takže ty konkrétní návrhy, já si netroufám zase dát rady úplně to, ale vím o několika lidech, kteří se důchodovou reformou výrazně zabývají, ať už je to pan inženýr Pata nebo pan inženýr Rusí, kteří dokáží dávat jako kvalifikované rady, protože znají ty systémy a vědí, jak to má být, tak ale prostě propojit to s tou demografií, s tou pronatalitní politikou je naprosto zásadní. Ta druhá rada, kterou jsem si dovolila, ale ta je hrozně obecná, jo. Já to, co vidím a to, co nás v Alianci pro rodinu trápí hodně, je takový to vytrácení rodičovských schopností lidí. Jo, to, že a to jsou vnitřní věci, s těmi ten stát příliš mnoho udělat nemůže, ale myslím si, že s nima může udělat minimálně to, že přestane platit ty kampaně na zírání v tramvajích a začne platit jakoby takovou tu, že tu rodinu budeme někde vystavovat, že je to hezké, aby byla, aby jako kampaně se fakt dneska dělají úplně na všechno. Jo. V Maďarsku tohle třeba velmi fungovalo, že prostě dělali kampaně na rodinu. Já neříkám, že chci utrácet veřejné prostředky za úplně tady všechny tyhle věci, ale něčím se v tomhle inspirovat je záhodno, protože prostě i na tu rodinu by měla být nějaká reklama. A i vlastně v tom školství dneska taky říká se, že chybí finanční gramotnost, že chybí strašně moc věcí, které chtějí do těch školních nebo rámcových vzdělávacích programů dostat. A víte, co tam dneska vůbec není? Není tam vůbec rodinná výchova. Rodinná výchova tam byla naposledy v roce 2007, kdy ještě fungovaly něco jako osnovy, nebo ono se to přecházelo na ty rámcové vzdělávací programy. Osnovy totiž dneska na školách neexistují. Ty vytlačily právě takzvané rámcové vzdělávací programy. A rámcové vzdělávací programy jsou jenom rámce, ve kterých prostě to učivo bylo obsaženo pouze jako doporučené. Ta nejnovější reforma školská, kterou si myslím, že je potřeba úplně utnout, protože ta bude znamenat absolutní rozvrat školství dříve nebo později, tak vlastně v tom není učivo žádné. Jo, to je největší revoluční změna, dřív bylo doporučené v rámcových vzdělávacích programech. A dneska největší změna je, že tam není žádné ani doporučené učivo. A to se moc neříká, to pan ministr se tím nechlubí. Ale co chci ještě říct, je, že já jsem si dala práci a ty rámcové vzdělávací programy jsem si procházela i třeba takovým tím vyhledáváním, kolikrát je tam obsažené to slovo rodina v prvním pádě jednotného čísla. Zkuste si tipnout. Dva. Myslím, že tam byla asi třikrát. Jo, pardon, já už končím. No, v těch osnovách tehdejších tam byla v tomhle pádě a v jednotné osobě tam byla strašně moc krát. Jo. Tam byla asi 37krát nebo 40krát nebo prostě moc krát, nehledě ještě ty přídavná jména. Tak jo, tak já končím a tohle je to důležité, prostě vrátit se v tom vzdělávání k něčemu smysluplnému.